Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jakub Kohák. Dobrý večer, Jakube. Dobrý večer, ahoj. Honzo, ahoj. Tady jsem si dovolil, jako vždy, přinést ti dárek tady. To seš hodnej. Pro tebe tady. Je to výkres, kreslo to dítě. Česko. Chce poznat. Česko, Sparta, 2-0. A tady je Kohák, Lafata. To kreslil tvůj syn? Ne, to kreslo dítě ve škole, ve studence, kam mě pozvali na besedu a říkali, co za to budete chtít. A já jsem řekl, ať mi děti nakresle nějaký výkres. Mám jich 600 doma. Ty studenky. No. Takže... Jo, takže ty to jenom... také roznášíš v podstatě. Obdarovávám uměním. Takže máš 600 výkresů teď ze svýho milovaného fotbalu. Ano, je to tak. A všimni si, že vedu nad Lafatou 2-0, to není špatný. Kohák, Lafata. Tak. A ty pořád, to tě nikdy nepustí, veď ten fotbal. Ano, tak, to už je taková životní, taková láska se dá. No a teď byly nervy tady s tím fotbalovým svazem, koho zvolej a takový, a zase to všechno spadlo do starých kolejí. Vůbec ne, nový předseda, nový vítr, to bude všechno pořádku. Protože to podle tebe nový vítr, to jo? Jistě, nebo ne? Já jsem v životě neviděl starší větry než tyhle. Tak... A oni jsou ještě nějak všichni propletený, mají tam ty ženy, jsou rozhodčí, nebo jak to je, já to vůbec nesleduju. Ty to sleduješ? Já ne? Se v tom vůbec nevyznám. Ale neděle, Jejda mane. Ale a pořád ještě to hraješ taky? No je. No ale už ale forma jde nahoru, to je neskutečný. Forma jde, no tak ona měla tak nízký základ, že neměla kam klesnout. To je jedna věc, ale jako, zraju jako víno, se dá říct. Jo? Teďka já jsem si třeba dával, když třeba jsem jako nastupoval na zápas, jakoby jako cíl, že dám hat-trick. 3 góly. Občas to nevyšlo. Počkej, ale většinou. Když... Teďka minimálně 3 góly dám. Já vím, ale jsou tam protihráči nějaký? To je druhá věc, no. Jo, takže... Jsou samozřejmě. Protože ty říkáš, když nastupuju na zápas, ale musel bys to stručně popsat. Co to znamená? Tak samozřejmě i ty spoluhráči jakoby stárnou, že jo? A no právě. Neudržují se v té kondici. Jo, někteří ani nevědí, že hrajou už, vy. Většina. Ale jsou tam, mají to rádi. Přesně tak. Je to přátelský fotbal. Absolutně přátelský a tam ty exceluješ. Tam já dominuju. Dominuješ. Prosím tě, a teď máš nový film, to je s Tomášem Vodlem, vy? Ano, to Tomášem. Už to není úplně tak jako novej. No tak není to tak ale dlouho. Ale byl jako v české prosím televizi. Ne, on byl v české televizi teď. Nedávno. A tam si hrál inštalatéra, což mě přišlo jako úplná science fiction. Jakože bych neuměl opravit vodovodní potrubí. Ne, to jsem se chtěl zeptat. No já znám všechno, HTčko. To by na tebe bylo moc. Sikovky, Francouza. No, jak jsi na tom byl s chemií? Za jedna vždycky. Já vím, ale regulérně, jak jsi se vyznal no, chemii. No, 3 až 4, no. A pochytě. Pamatuješ si něco z chemie? Ní na ty, i ty, i či ty, ovi, i čli, i čeli. No. Skvěle. Díky. No. Nechvalte ho. On si to hned no, vezme moc pak ještě vím, běžela Magda kanionem, strážila banány rádiem. Nebo technické pomůcky. Jistě. Mendělová tabulka. Přesně tak, to je ten první sloupec. Jo, to jsou zkratky. No, běžela Magda, to je berylium, mangan, Magda kanionem, to je, myslím, že, co to je? Vápník. Právně. Nebo jo, ty by si... Strážila banány rádiem. On ty dělal po roce a malinko z toho zešílel, takže on každý ho posuzuje. Tak, jenom jsem se zeptal. Pro jistotu. No a tak vidím, že v chemii seš tak dobrý jako já. My jsme tady dneska 3 chemici, to je velmi, velmi silný chemický díl tohle. Můžeme zkusit něco uvařit. A, no, ale na druhou stranu, tak to se sučil líp, než jsem čekal, člověče. To bych tak ani neřekl. Ty taky, vej. Tak jako, no, ale tady k tomu inštalatéra, čili ty jsi šikovnej jako? Já bych se dovolil říct, že jsem abnormálně šikovnej. No, že by si to dovolil říct, to věřím, ale jaká no. Je pravda? Pravda taková, že vlastně se nebojím postavit jakékoliv výzvě, že ano? To já taky ne, tak. Ale výsledek. A pak bojuju. Taky, no. Znám dobře. Takže koudel, samozřejmě, utěsním, že jo? To už dneska ne, dneska jde teflon. Aha. Teď už je teflon místo konopí a blbý je, že on se mi vždycky strhne. Aha. Takže pak to stříká a ten teflon taky lítá okolo, no. Ale... Zavolej si profesionála. Tebe. Ano. Ne, ale tak když to hraješ, hrát to může, že jo?
Hrát můžeš cokoliv. Skoro. A myslíš si, že bych... Prince bych asi úplně... To jsem se chtěl... No! I když... Ty, Prince! Co jsem hrál, já? Ale to byl dobrý Prince tvůj. To je vlastně... Ta moje parketa, to je idiot v kostýmu, to bys mohl dělat. Díky. Vidíš tohle, Prince, takovýho toho hezou na to nevím, to už bych na to neviděl. Já bych se na to troufnul. No, že by si stroufnul, to věřím, ale asi... Prázdný kina. Prázdný kina a zoufalý holky hlavně. Děti ve strachu a tak. Děti v depresi a podobně. A ty máš dvě děti? Mám. Jsou to kluci, jako puci. Po mně statečný, takový jako steplý hoši. Počkej, jak jsou od sebe? Od sebe jsou tak jako 6 let, bych řekl. Bajvočko. Bajvoko. No. Jo. Tak jednomu je 7,10 a druhému je 1,11. Tak to je v rychlosti kolik tak. To je desetinný. Já jdu jako ve 12. soustavě. Desetinný místa nebo? Jakoby 1,5. No, co ty chceš, jak jsou od sebe? No, rok má 12 měsíců, tak já... To máme, díky. Ale... Ve 12. soustavě jsem to tam hodil. Ty jsi chtěl sečíst, teda odečíst 70 minus 1, 11, jo? Tak, aby jsme zjistili přesný číslo, jak jsou od sebe. No. To jsme si mohli dokonce udělat v binární soustavě, aby jsme se pobavili ještě. Ne, tak to tak 6 let bych řekl. 6 let plus minus. Ano. No, 6 let. A taky fotbalisti povinně, jo? Ne, no, povinně ne. Tak ten 1, 11 ještě ne, ne? Ten starší, to bude takový spíš jakoby, jako takový výtvarnější, jakoby on je jako citlivý dost, takže skládáme hlavně Lego a míč vlastně ho jako nezajímá moc. Nezajímá. Nutíme ho do atletiky, protože je potřeba rozvinout celé tělo a když odpadne trénink, tak řekne hurá. Takže úplně jakoby na sportovce to nevypadá. No, tak hlavně, abyste mu neudělali nějaký trauma. To že uvidí ne. Stadion a udělá se mu špatně úplně, víš? To už má, no, to už má. Ale ten mladší to jako dohání, když se jako narodil, já jsem u toho byl. A když se... Ty jsi byl u toho porodu, byl, jo? Jak byl. Je to teď moderní? Je. Narodil se a jak jakoby... Počkej, jako, ty jsi opravdu ven, tahal? Ne, já jakoby... Jak takhle šel, jak šel ven, tak byl třeba v tu chvíli ode mě třeba půl metru a uviděl jsem takovýhle výraz. A mě bylo jasný, že to bude zabiják. Ale ono se to potvrzuje. On opravdu se nebojí ničeho. On třeba jde, já bouchne se do hlavy, jeho to promiň, vůbec ne... Promiň, že ti přerušil, ale... Je to tvůj pořad, já jsem se spletl. Ne, promiň. Já jsem ti chtěl jenom říct u toho porodu, takhle, jak jsi ho viděl. Kolik jsi viděl takhle dětí? Dva kusy. Dva kusy, svoje. Ano. No a ten první... Kdyby mě chtěl někdo pozvat, já se rád přijdu podívat, ale... No. A ten první neměl tenhle zarputil? Nebyl. Ten byl jako milej, pak jak jste, ten jako se dívá. No, ten šel jako na focení rovnou, jo. Tak, přesně tak. On šel o 14 dní později taky. Aha, dál on si, byl vyleželej už takový. Dal si na čas, že ten měl klid. Aha, protože já to nikdy takhle zblízka neviděl. Já na to nebylo moderní ještě tenkrát. No, nejen moderní, ale neměl bych ani tu kuráž, já jsem citlivý, víš. A když tě žena o to požádá? Zatím nepožádala. Ale byl jsem hodně blízko. A byl hodně blízko a všechno jsem to viděl a bylo to drama teda. Bylo to drama. Na druhou stranu já dávám přednost tomu, aby tam byli odborníci u toho porodu. Tam jsem nebyl sám, tam byli jako ještě jiný. Tam byli jiný já lidi. Myslel, že jste si se ženou vyrazili jako jenom ta. To jo, ale byli tam ještě jako jo. Odborníci byli. Čili ty jsi tam byl jenom vlastně jako pro pocit. Jako stafáš tak jako. Jako stafáš. Tak, do počtu. No, ale tak, protože jsi byl podruhý, tak se to osvědčilo u vás. Ano. Sedí to. To bys mohl dělat jako službu. Právě jsem to jako nabízel tady, kdyby byl zájem. Zájem, tak je to... Je to v dohodnutí. Je to takzvané kohákování porodu. Přesně tak. A ty přitom něco říkáš tý ženě? Můžu i požehnat, kdyby někdo chtěl. Na to pozor, to může působit depresivně. A ty s tou ženou jí mluvíš, jsi schopný s ní komunikovat? Jo, jistě. Jo? Jistě promlouvám, tak mám hezky. Podporuješ jí, jo? Proto tam vlastně seš, aby jsi jako dodal kuráž a nějakou takovou... No tohle já bych právě nebyl schopný splnit asi, no. Jseš citlivka. Citlivka, já bych se skácel první a nebylo by... Ještě by byly starosti se mnou a nemohli by se tolik věnovat ženě. Já to mám jako naopak, já jsem jako citlivka a takových jako vypjatých chvílích jsem zase jako drsňák. Máš asi tenhle ten zarputilej. Co má ten kluk. No a prosím tě, tak ty teďko si dělal porodce tadyhle, že jo? Prezidenta poroty. No to si se tam sám jmenoval, ale... Ne, to mě lidi zvolili. My tady máme dneska prezidentský mejdán, jako. Ano. Takhle, o téhle kandidatuře zatím neuvažuješ ještě? Zatím ne. Ne. Je to v plenkách.
No, ježišmarja. Ježiš, to jsi mě vyděsil, čo? Proč jako? No, že už je to tak daleko. Jsi měl kámoše na hradě. Já vím, ale zase nemusí jít každý kámoš na hradě, čověče. Tak je třeba myslet na tu zemi. Neřekl jsem, že já jsem ještě neřekl ano. Si představím jenom, kdyby takhle vyfotili a dali tě do učeben, do tří, takhle. To by byla sranda. Proč jsi nevzal šaty aspoň dneska, čověče? Šaty? No. Jak myslíš, jako šaty? No, že už by si začal kampaň pomalu. Ne, zatím to nechám takhle. Takhle, já ti to můžu vyjednat u Bandyho, že tě oblíkne. U Bandyho? No. To zní dobře. Ne, ale tak představa, že máme takhle rozsuchanýho prezidenta, to by byla katastrofa, čo? Rozsuchanýho, když jsem byl u kadeřníka. Kdy? Tak před 2 hodinama. Jsi byl u kadeřníka? Fakt? Opravdu? Jsem chtěl, abys měl hezký pořád. O to vypadá. Tak jsem si nechal udělat hlavu, to není myslíš, to poznat. Tohle je udělaný? Jež, já jsem za 600. Nechal... Za 600? Že mi to splihlo, jo, nebo co? No tak se na to zítra podívej. Tak si šáhni, že to je udělaný. Promiň, tak jí to zítra ukáž, až to poje v televizi, ať ti vrátí prachy, ale... To už tak nefunguje. Já jsem si říkal, ten už úplně zapomněl, že má hlavu. Já myslel, že jsi takový bohemský. To jo. Zadání bylo bohemsko-punkový. No tak to splnila na dočekávání. A ona už někdy někomu vlasy dělala? No, ona by dělá vlasy na tu soutěž, tam, kde jsem prezident. Jo, tam ti dělá, jo. A mě dělá. No a tohle hnízdo ti udělá za 6 kilo. Já jsem s ním spokojený byl. A jak dlouho to trvalo? Tak 20 minut. Já jsem totiž to nestíhal, takže jsem to bylo jo, jako... A ty jsi tam přišel s něčím, co bylo ještě horší, jo? Bylo to jiný. Jiná poloha, jak? Jiný, bylo to jinde trošičku. No, ono teda, taky je to otázka času a odpadne to tyhle starosti. Jo. Všiml jsi si, jo? Já všiml, no, ale... udělej takhle. Všiml, ale já jsem se právě rozhodl, že ono, totiž, počkejte, klik. Hele, tohle za další 200. Já jsem si všiml, že většina, naprostá většina chlapů, když jim začnou prát vlasy, tak normálně zbabile to voholej a dělají to jako, že jsou holohlaví frajeři. Já budu bojovat až do konce. To můžeš. Já jsem bojoval taky. A víš jak, měl jsem dokonce copánek. Tak to zase, jako, no. tak jako statečný nejsem zase. No, ale ono pak, když vidíš, jak je ten copánek z tří vlasů spletený, tak začneš myslet na vlasy děda vševěda a vyhodí. Prostě ho utrhneš. Tak jako. Zatím ještě zatím máme ještě lví hřívu. Ne, to zatím, jo. Jako, lví ne, nebo nějaký takovej lev ze zoologický, no. Co? Ale jako zatím je to dobrý, děkuju ne, ti, to je pravda, no. Čet, ale nevím, jestli ta... To vystříhneš pak, dobrý. Ne, a chtěl bys si to nějak hodně zase dát zpátky? Ne, je to dobrý, já jsem spokojený. On si nikdo ani nepamatuje, jak jsi to měl v původním stavu, ale... Tu paní bys mohl zvážit, čili to ty máš nějakou svoji kadeřnici. Ano. A pak máš ještě někoho třeba na oblíkání, nebo tak? Ne, to jsem sám, jako to si sám jako dělám. Takže tebe... si vzal třeba tu izolačku, to dělají mladí. Tu jsem našel tam jako, když jsem tam jako čekal, vy jste, no. To trvalo hrozně dlouho. No. Tak jsem tam čekal a viděl jsem tu izolačku, tak jsem ji vzal, roztrh jsem ji na půl, a udělal jsem si takhle dolů. Ne, to dělají mladí, jako, takže si dělali, jsi mladý, ale... Mladý, ale tak to bys měl mít díru taky tady, roztrhaný, že jo, tak. To je zase jako... Jako divný. To je statečný si to tam dát, aniž by tam byla díra. To je móda. No to není právě, ta móda je, že to a tak ty jako... ty mě budeš učit no, módu. No, já mám Bandyho, ale já mám no. Postarostek, ale tohle to je machrovinka, když si starý hraje na mladýho, rozumíš? Aha. To vystřihnem, že jo? No ale tak, až to mi řekni, Jakube, tak teďko takhle vystupuješ, hraješ všechno a režírovat už nebudeš třeba reklamu žádnou? Reklamu nevím. To jsi dělal když já výborně, to by byla škoda, kdybys to nedělal. To by byla, no ale tak... Třeba v prezidentské kampani ses mohl angažovat. Já jsem nějaký nabídky měl, ne no. Teda na tuhletu kampaň, ale na ty předtím nějaký jako politický, ale já se do toho jako... Necpu, spíš to odmítám. Jo. 100%, no, protože ono to je takový ošidný. Reklamy už moc ne, tak oh, ani, jo. Jo, ale reklamy, vybírám ne, si dost a není moc času na to. Musí se tomu jako věnovat, tomu jako a kromě, první je fotbal, to je mi jasný, to je jasný. Největší láska. Ano. Pak dvojka je takhle, to... první je rodina, děti. Žena se dívá, bacha. Takže... No tak si to řekni ještě jednou radši. První, absolutně první, je rodina. Teď mě nech. To se ale o Jakubovi ví. Děkuju. Moje žena... Teda partnerka, pak je práce, to vystřihneme. Tak pak je fotbal,
Nepřepal to, nepřepal to, to vzorně už je. Pak je fotbal a vůbec tak jakoby život, že ano, setkávání se, inspirace s přáteli, s kamarády, různé inspirace, chození po lese, sběr listů do herbáře, pozorování ptactva. Tohle už vystříhneme, tady je vidět, že až už teďko. Tak, no prostě, no a pak jsou ty další věci jako práce a tak jako kladný vztah k našemu kapitalistickému zřízení. A tak, no prostě. A tak. No tak dobře, Jakube, já myslím, že... Už mám jít. Takhle, chceš ještě něco říct? Tak jestli se zeptáš, já rád. Ne, jestli máš něco, co bys rád řekl a na co jsem se neptal. Já bych řekl, že jsem rád, že jsem byl pozván do tohoto slovutného pořadu. Zakončil jsem tím hat-trick, jsem zde po třetí, takže děkuji ti. Vítej zlatý hat-tricku. A my doufáme, Jakube, že naposledy. Jakub Kohák!